Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu pořadu Udržitelné postupy v zemědělství. V tomto díle se znovu vrátíme na farmu Choťovice a představíme si, jak funguje cirkulární podnik. Tato farma vznikla v roce 1993, to je před 30 lety, a mimo rostlinné výroby chovu holštinského skotu, kde chováme 300 kusů dojnic, a chovu prasat, kde máme 160 kusů prasnic, včetně březích prasniček plemene bílé ušlechtilé. Máme také bioplynovou stanici, kde najíždíme v současné době na výkon 999 kW. A dále mimo jatek, bourárny a kompletního zpracování vepřového hovězího masa máme ještě tady hotel na farmě. Ten jsme vybudovali před 9 lety a slouží k tomu, že zde pořádáme školení, semináře, svatby, rodinné oslavy a slouží k tomu takovému imiči farmy. Máme zde 87 lůžek a víceméně se pyšníme tím, že máme svoje vlastní maso, svoje vlastní elektriku a svoje vlastní teplo. Šlechtitelský chov prasat, který byl uznán 8. června v roce 90, tak od té doby fungujeme. Je to více jak 33 let, což samozřejmě není málo. Takže do dneška se věnujeme plemenným zvířatům, prodáváme plemenný materiál a drtivou většinu dál finalizujeme. Dáváme to do e-shopu a pro vlastní potřebu hotel plus vlastní prodejny. Součástí celé farmy je i chov skotu, takže se nacházíme v Žehuni. Úplně původní chov vznikl v roce 92-93 nákupem ZD Žehuň Jalovic z oblasti Osnabrücku z Německa, takže od začátku se pohybujeme kolem 300 kusů holštinských dojnic. Vzhledem k tomu, že jsem dělal 23 let předsedu Holštinského svazu, tak ani jiné krávy bychom chovat nemohli. To znamená, máme to všechno ve starých stájích, v této fázi ani zatím neuvažujeme o moderní výstavbě nových stájí, protože ta ekonomika, jaká je, a budovat novou stáj za desítky milionů je pro nás tuto chvíli nerentabilní, takže to rozhodnutí jsme odložili a dál ty krávy budeme chovat ve starších stájích, které z našeho pohledu jsou dostačující a vyhovující. Takže s užitkovostí se pohybujeme někde kolem 10 000 kg mléka a samozřejmě se to odvíjí od ustájení a od těch podmínek, které tady pro ten chov skotu vytváříme. Určitě máme nad čem pracovat, máme co zlepšovat, ale to samozřejmě nejde všechno hned. Zapojili jsme se do svazového systému genomiky. Je to věc, která je relativně nová. My jsme ji od prvopočátku plně věřili, jsme s tím navíc spokojeni. Takže dneska veškeré jalovičky přeženeme přes genomy a víme o budoucí kvalitě všech našich zvířat, takže si stádo přetřídíme. To, co je slušnější a špičkový, samozřejmě pouštíme velice kvalitním semenem, v dnešní době už jenom sexovaným, to znamená, rodí se nám jenom jalovičky. O to víc pak si dovolíme si pouštět masná plemena na krávy, které jsou třeba podprůměrné nebo které mají opakovanou inseminaci. To znamená, v finále pak je to, že teda veškerý hovězí maso nejenom, že vykrmíme, ale i zpracujeme a tak jako vepřové rovněž tak s ním obchodujeme stejným způsobem do e-shopu. Thank you.
Cirkulární ekonomika je koncept, který je nedílnou součástí udržitelného rozvoje zemědělství. V případě, že společnost využívá obnovitelné zdroje, šetří tím nejen životní prostředí, ale také své vlastní finanční prostředky. Pokud jsme vás tímto dílem inspirovali, je Československá obchodní banka připravena vám poskytnout dotační poradenství, profinancovat investiční záměr, včetně předfinancování dotace. Těším se na viděnou u dalšího dílu pořadu Udržitelné postupy v zemědělství.